Žáky střední školy techniky a služeb v Karviné čekají testy na drogy. Pedagogové totiž tvrdí, že žáci často usedají do školních lavic s omamnou látkou v těle. Vedení školy proto řeklo dost. S jeho postupem školy souhlasí i rodiče. Ministerstvo školství ale testování na drogy nepodporuje. Alkohol, cigarety, tvrdé drogy. Ne všichni žáci přicházejí do školy s čistou hlavou. Střední škola techniky a služeb v Karviné se proto rozhodla jednat. Myslím, že je to účinné, protože někteří ty drogy berou. Myslím si, že jako to na místě a bylo by dobré, kdyby to tak vlastně bylo. A já s tím souhlasím určitě, protože tady, kde se nachází ta škola, tak bych to zavedl. Testování bude probíhat na Mátkově. Možný problém chce vedení školy řešit v první řadě s rodiči a policií. Učitelé jsou v blízkosti žáků a při jakémkoliv podezření na nějakou omamnou látku budou avizovat buď vedení školy nebo výchovného poradce. Nejdříve musíme toho žáka tedy izolovat z prostředí třídy. Poté musíme neprodleně informovat zákonné zástupce. A v kontaktu se zákonnými zástupci samozřejmě pak situaci rozebereme s tím, že jim doporučíme lékařské vyšetření. Ministerstvo školství testování na drogy ve školách nepodporuje. Metodickým pokynem ho ale umožňuje. Ministerstvo školství, co by koordinátor primárních preventivních aktivit, nepodporuje toto plošné drogové testování z toho důvodu, že plošné testování není rozhodně primární prevenci. Drogy na středních školách jsou. Potvrzují to i odborníci z protidrogových center. Přesná čísla ale nemají. Co se týče užívání drogů dětí a mladistvých, tak tam se samozřejmě častěji setkáváme s klasickým tedy alkoholem a tabákovými produkty, ale samozřejmě už také s marihuanou, s extázemi a bohužel už také mají zkušenosti třeba s užíváním pervitinu. Orientační testování žáků na přítomnost drog není v Karviné žádnou novinkou. Tento postup už funguje od loňského roku například na střední odborné škole ochrany osob a majetku. Alexandra Přečko, Česká televize Karviná.